Řekni tvoje tři nejpoužívanější italská slova. No, tak ty prostě to asi nebudu. No. Tak nebudu asi říkat to sí, no. Hodně říkám pero. Sí, sí, to jenom říkáš, protože nerozumím, říkáš jenom sí, sí. Říkám hodně pero, říkám hodně invece a říkám hodně magari. Mm-hmm. Tak jdeme. Sluťázka. Ve které části Prahy jsem vyrůstal? No, teď se ukáž, frajere. Ve které části Prahy jsi vyrůstal? Mm, a je to zase tak těžký. Kde jsi vyrůstal? Kde jsem vyrůstal? Tak chodil, vím, že jsi chodil na školu, na tu Vladivostockou, ne? Yes. Ale kde jsi vyrůstal přesně? Takže nějaký číslo. Strašnice. No, ale jaká no, okej. Strašnice. Jo, super. Ve kterém sportu jsi určitě lepší než já? Tyjo, tak tě sportuje. Tenis. Ping-pong. Blázne. Hokej, florbal. Hokej možná, protože já neumím brusle. No. Ale v ping-pongu to se s tebou sedím moc, co chceš, že bys tak mě nebyl. Tak jestli máme ping-pong, tak jdem. Jestli máme ping-pongový stůl, tak tady hrajem. Tak si zahrajem hned, okej. Kdy mám narození, tak to nemá šanci uhodnout. Vím. Když si tohle to trefíš, tak klobouček. V lednu. A... My jsme 10 minut třeba? Ne, ty seš, počkej. Ty jsi základně tě mladší. Jsi 18, jsi... jo? Modem. 17? 19. A ty jsi 25, něco takovýho? 24. Tyjo, tak modem. Kousek, no. Kolik šálků kafe denně vypiješ? Já nepiju kafe. Jako to jediný na to. Já taky ne. Že všichni mi říkají, že to, jak nemůžeš pít kafe a tohle. Jaké pořady v TV nejraději sleduješ? Bys mohl vědět. Nevím, tak asi ty sportovní. Spíš teda sleduju Netflix, ale když už teda jako na televizi, tak vlastně jenom ty sportovní, nějaký fotbal. No, tak to je asi jasný. Česká nebo italská kuchyně? Pro mě česká, no. Jako takhle. Čekal jsem teda od tebe italskou, popravdě. Jako takhle, co se ty, tak jako když tam seš 11 měsíců zavřený a nedáš si českou kuchyni? Ne, to je jasný, jako pro mě to taky česká. Jako takhle, ale... kdybych si měl vybrat jako na celý život, tak si vyberu italskou, ale jako mám radši prostě českou, protože ji tolik nejím a... Ne, to máš pravdu, no. Právě, jako nějaký gulášek. Nebo to, jak si dám a kusíci. No. Jmenuji hráče, proti kterému nerad hraješ. Svíci. Proti kterému nerad hraješ? Jo. Tak je hodně, jo. Jako... Kdo byl fakt jako nepříjemný, tak byl škrtel. Já bych tam měl tak jedno Slováka, no. Ale otázku nemám. Tak byl škrtel, ten, to když jsme s ním hráli naposled, tak ten musím říct, že ten byl nepříjemný. V jaké činnosti jsi špatný? Ty jo, tak těch je taky hodně, no. Asi v napadání, ne? Jakože uklízení prachu a tyhle ty úplně to, jako vysávám, to je jediná věc, co jako doma dělám, tak vysávám, ale jako uklízení a tohle to. Marketa říkala, ne. No to jo, prosím tě, jestli má tak něco stěžovat. Přijde z tréninku a hned uklízí. To je fakt jediná věc, kterou dělám, tak vysávám. Potom nevytírám, nevařím a to, ale luxu. Na jaký seriál nejraději koukáš na Netflixu? No, tak jsme se dostali k tomu Netflixu. Na jaký seriál koukám nejraději na Netflixu? Tak... Formule 1. Co mě jako nejvíc bavilo, tak bylo to Drive to Survive, ty formule. Co taky koukal? Ty byly fakt jako peckový. Ale krátký taky. Teď jsem dokoukával toho Jordana. To bylo taky moc dobrý. A koukal jsem na Vikingy. Tak asi máme ty úplně ty samý. Jo, takže tyhle. Špagety s kečupem nebo pizza s ananasem. To nechceš, kámo. Ale no. Úplně mě
Mně ananas na pice vůbec nevadí. Jo, a i jako vůbec. Ketchup na špagetách. Já když špagety, tak jsou. Asi špagety, ketchup, kdybych si musel vybrat, ale to nechutěla. To za mě to není špatný. Já si dám jenom špagety s parmezánem. Jakou písničku jsi v poslední době pustil nejvíckrát? Asi od Hektora něco. Od Hektora? No, ještě posloucháš Hektora? Poslouchám, jo. Viktor Šín? Ne. Hektora. Máš doma tichou nebo italskou domácnost? On mlčí, on. Italskou, teď italskou, protože tak jako... No, poznáš sám za chvilku, neboj se. Jo. Já moc nebojuji, že jsem slyšel. Kárda za uši. Skupíš uši. Jaká je tvoje oblíbená pochutina k tývi? K tývi? Takže tvoje banánečky, ne. Cukříčky. Mám rád čokoládu. Jo, ale... Bombony, hariba. Ne. Já to už mám rád čokoládu, kolu už nepiju. Pivo nebo bramburky nejím.